Děkujeme a přátelé, pokročíme dál a s velkou radostí tady přivítám muže, kterého znám díky covidu, díky existenci Zdravého fóra, díky existenci doktora Hnízdila. Pro vás, kteří sledujete Zdravé fórum a aktivity, které vyvažovaly tu jednostrannou masírku médií a takzvaných odborníků některých vybraných v informovanosti ohledně té údajné pandemie, tak kdo jste to sledovali, tak jste už určitě zaregistrovali skromného, inteligentního, moudrého muže, doktora Vladimíra Čížka. Ahoj. Já jsem to včera popletl, Vláďa není chirurg, ale je internista a právě tady operuje židli. A my jsme se domluvili, že by řekl něco o svém, jak jsme to nazvali, přerodu z tradičně smýšlejícího, uvažujícího lékaře, vlastně v homeopata a v člověka vnímajícího mnohem širší, jak si realitu léčení medicíny. Já si toho moc vážím a jenom ještě řeknu takový bonmot. Ty jsi mi do telefonu říkal, že je to prvé vyprávění, kde tak říkajíc nebudeš mluvit ryze profesně, ale kde budeš mluvit vlastně za sebe a o sobě. Jest tak? Ano, je to premiéra, takže jsem řádně nervózní. Nebuď, viděl jsi, že je tady přátelská atmosféra, my máme radost každého dobrého člověka, který se tu zjeví, takže a určitě pak si myslím, že kdy jindy než lékaře s takovýmhle zaměřením se ptát, tak je to i na vás, pak určitě bych tam dal nějaký otázky. Je dobře, Vladu, slyšet i vzadu? Je mě slyšet dobře? Mně se zdá maličko zanuněný ten hlas. Není tomu tak? Je to v pořádku? To není chyba mikrofonu, to je chyba mého hlasu. Já bych maličko možná Vláďu navostřil. Přátelé, děkuju, Vláďo, je to tvé. Užívej si. Děkuji. Tak děkuju ještě jednou, dobrý den. Předpokládám, že nejsem tak známý mediálně jako Tomáš Lukavec, tak se představím. Jmenuji se Vladimír Čížek, jsem angiolog, to znamená lékař přes cévy, internista. A současně, jak říkal Igor, vlastně před 2 lety, jsem se začal trošku angažovat v vystupováních proti těm nesmyslným opatřením, která nastala v souvislosti s covidem, proti takzvanému covidismu. A Igor řekl krásnou věc o tom baldachínu debility a já jsem nějak začal cítit, že vlastně ten baldachín debility jakoby se začal zase nad náma rozprostírat. Tak to mě přimělo vystoupit s nějakými videí, s nějakými články, s nějakými prezentacemi. A včera mi docvaklo, když mluvil Tomáš Lukavec, že vlastně, kdybych před pár lety nedošel toho přerodu nebo toho prozření, tak bych nevystoupil. A to je odpověď na otázku, kterou mi lidi často kladou, proč vás lékařů vystupuje tak málo proti těm nesmyslným opatřením. Proč vás není víc? No, protože toho přerodu nás zatím asi dosáhlo málo. Já bych to své sdělení... Jo, ještě takhle.
Já vlastně umím teda přednášet o cévách, to umím dobře. Za ty 2 roky jsem se naučil přednášet o covidu. To už taky umím, ale tohle to fakt neumím. A je to poprvé. Navíc v té poslední části vám trošku vyliju i svou duši nebo předestřu něco hodně osobního. Takže tohle to je poprvé. A proto jsem Igora požádal jako lékař. Igore, říkal jsem, můžu si tam, protože vím z Loňska, že tady je plátno, můžu si tam pustit prezentaci v PowerPointu. A Igor se na mě laskavě podíval, tak jak jenom Igor to umí, a řekl ne. Čímž mi tu moji prezentaci samozřejmě usnadnil řádně. Já jsem si aspoň proto přinesl tady tahák na papíru, občas do něho nakouknu. Já bych vám v první části řekl, jak vlastně jsou lékaři učení a školení, protože je to důležité, protože to vám pomůže pochopit jejich způsob myšlení. Ještě před revolucí vystupovali bratři Justové s takovým programem, jezdili s tím po divadlech. Byl to program plný inteligentního humoru a mi utkvěla v hlavě z toho jedna věc až do dneška. Byla to rada otci, jak má svého syna vlastně připravit na vzdělání. Byly to 3 krátké větičky. Za prvé, dostat kluka na školu. Za druhé, dostat kluka ze školy. A za třetí, dostat školu z kluka. To je tak geniální a tak jednoduché, protože na té škole vlastně ty děti už od základní školy přes gympl, přes střední školy, oni jsou masírovány a manipulovány. Pak to pokračuje i na vysoké škole. Já teda jsem promoval ještě před listopadem, ale schválně jsem předvčerem mluvil s mladším synem, s Martinem, který je lékař, je mu 31, brzy mu bude 32, je tedy po škole méně let než já, má to v čerstvější paměti, tak jsem se ho ptal, jak ten systém té lékařské fakulty, jak to funguje, jak se tam myslí na člověka jako lidskou bytost. A on mi říkal, že ta škola stále pořád jede v tom, co znám i já, čili, že bazíruje na formálnostech, pitvá se v detailech a on mi řekl krásný takový příměr, že v té škole na každých 10 zmínek o mitochondrii, což je maličká buněčná organela, na každých 10 zmínek o mitochondrii připadá zhruba jenom 1 zmínka o člověku. Jo, takhle je to pojato, ta medicína, čili člověk se rozpitvá na tkáně, buňky, atomy, molekuly a ta lidská bytost se tam jakoby ztrácí. Čili říkal mi, že takové pojmy jako empatie, lidskost, jak mluvit s pacientem, to se bere jenom jako něco vedlejšího, důraz je na tom materiálno. A já si pamatuju třeba, že takové předměty jako histologie, patologie, mikrobiologie, to jsme se učili naspaměť telefonní seznam, takové tupé biflování. A já v podstatě za těch 33 let své praxe jsem to ani jednou nepoužil, nikdy. A přesto na tom stále bazíruji. A ještě Martin říkal jednu dobrou věc, že vlastně by to mělo být naopak, že napřed by měl být ten člověk a teprve sekundárně ty předměty, které ho rozpitvávají do mrtě. Oni tam mají předměty Ačkové, Bčkové a Cčkové, podle důležitosti. A tyhle ty všechny teoretické vědy jsou v těch Ačkových samozřejmě. A ptal jsem se ho, učili vás někdy o tom, že existuje třeba něco jako alternativní medicína? Za nás to nebylo vůbec samozřejmě, za socialismu. A on říkal, ale jo, měli jsme asi 2 Cčkové předměty, čili ty nejméně důležité. Jeden o čínské medicíně a jeden možná obecně o alternativní medicíně. Ale zaplať pambu za to, je to určitý pokrok, ale pořád je to málo. Takže takto vyškolený lékař vlastně přijde do praxe, nastoupí do nemocnice a teď nastává fáze 2 masírky
V nemocnici se konají takové ranní schůzky, ranní porady a občas tam přijde školitel a vypráví o nějakém léku. Jak ten lék krásně funguje třeba na hladinu cholesterolu. A je to lék A a ten školitel vyzdvihuje všechny jeho pozitivní vlastnosti, nemluví o negativních a hlavně sdělí, že tento lék A je mnohem lepší než lék B od konkurenční firmy, protože ten školitel to je zástupce firmy, která ty léky vyrábí. Lékaři jsou školeni pomocí zástupců firem vyrábějících léčiva. No a za 14 dní přijde dealer té konkurenční firmy a vypráví o tom, že lék B je mnohem lepší než lék A, který nám prezentovali před 14 dny. Přitom oni nelžou, oni oba mají pravdu, ale oni si z těch studií jenom vyzobnou to, co je pro ně výhodné a zamlčí to, co je nevýhodné. A takhle vlastně lékaři jsou celou kariéru školeni jenom tou vědou na základě klinických studií. Tam úplně odpadá to, že vlastně medicína by měla být věda a umění. Ars medici se říkalo. Tak teď už je to jenom ta věda. Ještě k tomu úvodu. Já jak jsem vlastně začal se angažovat v tom covidu, tak Tomáš Lukavec včera použil jedno slovo, nebo dvě slova, reputace a charakter. A teď nevím, jestli jsem to už neříkal na začátku. Já jsem vlastně vědomě dal v šanc svou reputaci lékaře, protože okamžitě jsem byl označen za dezinformátora, že šířím prostě bludy. Konec konců, když jsem se seznámil s Igorem, tak jsem prezentoval petici pro parlament proti těm nesmyslným opatřením. Igor tu petici nahrával, bylo to v ordinaci doktora Hnízdila. Ta petice vydržela na YouTube necelých 24 hodin, byla scenzurována a smázána. Pak jsem třeba měl rozhovor pro Svědomí národa o lékařské etice, takže taky nic proti ničemu. A i tento rozhovor byl scenzurován a smazán. Takže já opravdu vědomě dávám šanc svoji reputaci, protože ten baldachín debility se nad námi rozprostírá a je třeba ho zase odhrnout na kraj. To jsem zase odbočil a teď se vrátím se už k tomu, jak lékař je schopen se proměnit, prozřít anebo dojít k nějakému přerodu. Těch metod je mnoho. Určitou výhodu třeba mají lékaři věřící, protože ti už od začátku nějakým způsobem vědí. Jinou metodou je psychosomatika. Nemoc začíná v hlavě nebo v srdci. A pak teprve jde do organismu, do těla. Psychosomatika je krásná věc. A řeknu pak nějaké zkušenosti ze studia psychosomatiky. Nebo další možností je začít se věnovat nějakému alternativnímu proudu, lépe je říkat komplementární medicína, protože ta doplňuje tu vědeckou medicínu. A většinou jsou to metody, které se zabývají energiemi. Jsou to metody energetické léčby. Mimo jiné, jak říkal Igor, homeopatie nebo třeba čínská medicína, ale je jich celá řada. Začnu s tou psychosomatikou. V roce 2015 byl na DVTV krásně ilustrativní rozhovor mezi jedním významným lékařem, jehož nebudu jmenovat, protože já nechci útočit na určitou osobu. Tento lékař v době covidu byl velmi často v televizi a zastával represivní opatření. Ale v tom roce 2015 to byl rozhovor o čínské medicíně a proti němu jako oponent seděl pan doktor Bílek, což je gynekolog a tehdy, možná i dodnes, byl předseda nějaké komory čínské medicíny.
No a ten zmíněný lékař tam řekl několik zajímavých věcí. Řekl, že čínská medicína, to je vlastně šarlatánství a kozí bobky. A redaktor, pan Veselovský, se ho ptal jako, pane doktore, vy jste nějak studoval čínskou medicínu, že můžete tady toto tvrdit? A on říkal, ne, já o tom nic nevím, ale vím, že je to šarlatánství a kozí bobky. A potom řekl další zajímavou věc, že vlastně já přece nezahodím 30 let studia a nezměním úplně své smýšlení. A na tomu krásně ten pan doktor Bílek řekl, ale já jsem nezahodil 30 let studia. Já to lékařské myšlení jenom doplňuju a obohacuju tady touhletou metodou. No a pak do třetice, a to byla opravdu perla, ten zmíněný lékař řekl, víte co, tak léčte si ty své psychosomatické pacienty, protože těm nic není. A redaktor Veselovský na sucho polkl a řekl, to myslíte vážně, pane doktore, jakože psychosomatičtí pacienti, že jim nic není. A on asi viděl, že trošku přestřelil, tak to zahrál do autu v tom, jakože nemají organické onemocnění, tak v tomto smyslu, že jim nic není. Ale to taky není pravda mezi námi. No, takže to byl takový vhled do myšlení lékaře, který asi má dost daleko k tomu přerodu, řekněme. Já bych ty lékaře rozdělil, jako všechny skupiny lidí se dají rozdělit jako Gaussova křivka, ano. A tady bych dal na tu levou stranu, k té nule, bych dal lékaře, kteří opravdu by museli hodně, hodně zapracovat, aby začali smýšlet nějak jinak. A na té druhé straně jsou ti, kteří prozřeli velice brzy, to jsou ti různí psychosomatici, je jich celá řada, nebudu jmenovat, tak ti vlastně často vystoupili ze systému té vědecké medicíny a dali se na něco jiného. Ale prozřít může každý lékař z té levé poloviny té křivky se přesunout do té pravé. Někdy mu k tomu může pomoci třeba určitá osobní tragédie nebo něco závažného v životě, co ho přinutí, přiměje dívat se na život, na svět a na medicínu jinak. Ale těch je málo, ale může se to stát. Ale už samo studium psychosomatiky vlastně může hodně pomoci. Já třeba z mladých let si pamatuju jednoho kolegu, který už tehdy praktikoval, ještě o psychosomatice nebylo vidu ani slechu, a on už tehdy praktikoval něco, co se dá nazvat psychosomatickou medicínou. A mně jednou přišel jeden pacient od něho z vyšetření a říká, já se ho ptám, jaký to bylo. A on říká, dobrý, akorát jsem se dostal na řadu v 10. Tak jsem si říkal, tak 10, jako to je dobrý čas. A on mi říká, v 10 večer. No a jak dlouho jsi tam byl? No do jedné po půlnoci. Ten lékař to bral až tak ohromně poctivě, že vlastně se s každým pacientem zabýval 2-3 hodiny, udělal z toho sáhodlouhý zápis a dole na tom zápisu byla doporučená četba. A to už byla četba taková, jakou třeba čteme my, jo? Četba duchovně zaměřená a tak dále. A já tehdy jsem si poklepal na čelo a říkal jsem, jako o tom lékaři jsem si pomyslel, to je ale magor. Přitom magor jsem byl já samozřejmě tehdy. Protože on už dospěl k tomu přerodu a já jsem o tom nic netušil. Ale jistě, je to zase další extrém, prostě takhle se zabývat každým do detailu, tak ti lidi už pak jsou naštvaní, že se nevěnuje jim, že o ti chronosové, já jsem taky chronos, tak ti už si klepali na hodinky, proč je nebere včas a tak dále. Všecko má své pro a proti. No a já jsem tedy začal mimo jiné chodit do kurzu psychosomatiky a tam si pamatuju právě dvě zajímavé věci.
Jedna věc byla ta, že jeden kolega říkal, já od doby, co se snažím praktikovat ten psychosomatický přístup, tak v podstatě nechodím domů o půl čtvrté, ale třeba v šest. Manželka není ráda a přitom mám za to tytéž peníze jako lékaři, kteří to odbudou jenom tou vědeckou medicínou. Tak to je jedna věc. A druhá věc, která je závažnější, chodila tam s námi jedna onkoložka a takhle jsme jednou seděli o pauze, bavili se o té psychosomatice a ona se nahlas usedavě rozplakala a řekla, trošku sklidním, jako Igor mívá ve zvyku. Ona řekla, já už tu medicínu nemůžu dělat tak jako dřív. Já musím buď odejít, anebo zapomenout tady na to, co jsem se tady naučila a to nejde. Takže ona vlastně dospěla do stavu nějakého mentálního nějaké krize, kdy vlastně poznala, že ten psychosomatický přístup je krásný, ale není aplikovatelný bohužel vždy a všude v naší medicíně. Tak tolik asi o psychosomatice. A teď bych možná řekl, jak jsem dospěl k nějakému prozření já. Byla to cesta celkem trnitá, musím říct, protože byl to vlastně syndrom vyhoření. Já jsem to ale tehdy netušil. Já jsem se cítil jenom přepracovaný, takže jsem přišel z nemocnice domů, sedl jsem si a nebyl jsem schopen už vlastně žádné jiné činnosti. Nebylo to každý den. Probíhalo to v takových nějakých vlnách, v takových cyklech. My jsme s manželkou si to pojmenovali, že to je čepicový den, protože já jsem měl pocit, že si potřebuju na hlavu narazit čepici, sednout si do kouta, a hlavně, ať na mě nikdo nemluví, ať po mě nikdo nic nechce, a jenom pro Boha, ať nikdo nepřijde na návštěvu, anebo ať já nemusím jít někam mezi lidi. A teprve, když jsem začal studovat tu psychosomatiku, tady si vezmu s dovolením tahák, protože to z paměti neřeknu, tak jsem si přečetl, nebo tam nám přednášel pan doktor Radkin Honzák, syndrom vyhoření, a u něho to má 12 stádií, a já nebudu číst všechny, jenom ty, které se týkaly toho mého stavu. To je 7. stupeň, stažení. Sociální kontakty jsou již na minimu a situace se záhy změní v úplnou izolaci. Může začít vyhledávat alkohol, pracuje přece, jak se má a zaslouží úlevu. Často se objevují pocity beznaděje a ztráty smyslu. Pak stupeň 8 je jasné, patrné změny chování. To asi jsem až tak neměl. Stupeň 9 odcizení. Přestává pociťovat sebe i druhé jako cenné osobnosti. Jeho pohled na život se zužuje, je schopen vnímat pouze nemilou přítomnost a život se mění v pouhou sérii mechanických funkcí. Stupeň 10 vnitřní prázdnota. Pak jsou ještě 2 stupně. No a někdy mezi tím stupněm 7 až 10 jsme si s manželkou sedli a teď jsme si říkali, tak to nemůžeme nechat, pojďme vymyslet něco, co nás zase jakoby nakopne, nebo co mě nakopne, a něco, co bychom dělali spolu, protože my řadu věcí děláme rádi spolu a teď jsme přemýšleli, co by to tak mohlo být. A teď já bych udělal střih do minulosti, vrátím se do roku 98, kdy náš tehdy 8letý syn měl astma.
To astma se mu natolik zhoršilo, že už začal jako se dusit, promodrávat občas, i když měl ta foukadla, inhalátory. No a nastala synchronicita, kdy já jsem jel jednou vlakem z Prahy, z kongresu, a potkal jsem svoji bývalou spolužačku, která se dala na studium homeopatie, a tam mi o tom řekla zajímavé věci, mimo jiné, že tím léčí astma. To mě zaujalo, přišel jsem domů, a manželka přišla z práce, kde pracovala s lékařkou, která byla nastavena na tyto metody, a poradila jí, jestli pro syna nechceme zkusit homeopatii. Takže oba dva jsme přišli vlastně se stejným nápadem homeopatie a ta paní doktorka poradila i jednu ostravskou homeopatku, paní doktorku Stauderovou, které tímto děkuji znovu za syna. Takže jsme šli se synem k paní doktorce. Ona vlastně nás asi hodinu vyslýchala, kladla nám různé dotazy, toho syna si moc nevšímala, jenom ho poslechla, jestli opravdu tam jsou ty astmatické pískoty a vrzoty na plicích. A pak nám dala pro něho kuličky a řekla, tady z toho nejhoršího bude do 5 dnů venku. A ve mně tehdy pořád byl ten klasický lékař odchovaný tou medicinou, tak i když vlastně jsem navrhl, že zkusíme homeopatii, tak jsem si říkal, ha, do 5 dnů. Tak jsme mu dali kuličky a jeho stav se zlepšil do 3 dnů. Pak ještě nějakou dobu bral kuličky a astma zmizelo. To bylo v roce 98 a to byl tehdy signál, že jo, že prostě mám se tím asi začít zabývat a já jsem to na 15 let zasklil. Já jsem to úplně potlačil, tento signál, a věnoval jsem se dál té medicíně. A dokonce po letech jsem našel z tehdejší doby ve sklepě skripta homeopatická, které mi někdo, možná ta spolužačka, ofotil a dal tehdy, abych se tím začal zabývat. Ale ještě to bylo brzy, ještě jsem na to neslyšel prostě. A teď zase střih z minulosti, 98, vracíme se do roku nějakého 2013. A dohodli jsme se tedy s manželkou, že budeme navštěvovat homeopatickou školu. Tam jenom technicky šlo o to, že z Frýdku místku do Prahy je to dál než do Brna, takže jsme zvolili Brno. Navštívili jsme ukázkovou hodinu a já jsem si říkal, pokud ten homeopat bude, a znám takové, bude tvrdit, že všechno se dá řešit jedině homeopaticky, tak okamžitě se zvedám a odejdu. Ale ne. On v podstatě dělal psychosomatiku a k tomu homeopatii. Takže oni tam zrovna měli pacientku s rakovinou na té ukázkové hodině a ta paní říkala, já nechci, to byla rakovina prsu, já nechci jít na operaci, já nechci vědeckou medicínu, pomožte mi vy tady homeopatii. A on jí říkal, podívejte, ale ten nádor už je natolik velký, že to homeopaticky nezvládneme, to vám ublížíme, vy se nechte operovat a pak se můžeme bavit o tom, jestli tu chemoterapii, která je hodně toxická a přínos sporný, tak jestli ji nenahradíme něčím přírodním. Tam už pak můžeme diskutovat, ale na tu operaci prosím vás běžte, s tím já vám nepomůžu. Takže tento postoj mě zaujal a začali jsme tam chodit a chodili jsme tam 4 roky, strašně nás to bavilo a trošku nás to nakoplo, čili u mě to zpomalilo, dá se říct, ten proces toho vyhoření, ale on postupoval dále. No. Nevidím. Takže stadium 11, deprese. Člověk se cítí vyčerpaný, beznadějný, domnívá se, že budoucnost mu nemá co nabídnout. Jeho život ztratil smysl. Přibývá depresivních symptomů. A pak je stupeň 12. To už je to vyhoření. Kdy vlastně
píše pan doktor Honzák, v extrémních případech se současnou přítomností deprese se mohou objevit i sebevražedné tendence. Já jsem současně i členem etické komise, kde vlastně posuzujeme různé výzkumy, granty a klinická hodnocení. A tehdy, zase synchronicita, jsme tam posuzovali dotazník na sebevražedné deprese pro pacienty s Parkinsonovou chorobou. A teď já jsem si to přečet a říkám těm ostatním členům té komise, prosím vás, to ty pacienty rozhodí, to jim přece nemůžeme dávat, protože já jsem si ten dotazník vyplnil a mám 9 bodů z 10. Ano, všichni ostatní se zasmáli, jakože to byl dobrý fór. Takže dotazník schválili, já jsem byl proti. A pak vlastně jeden kolega, až skončila ta schůze, tak mi říká, to nebyl fór, že? Já jsem říkal, ne. A kolik ty jsi měl bodů? Protože já jsem žil v domění, že každý to musí tak cítit, že bude mít těch 9 z 10. A on mi říká, no já jsem měl 2 body. A tehdy jsem poznal, že vlastně je něco špatně. Až tehdy. Já do té doby jsem neměl vůbec na to náhled. A zase synchronicita. Zrovna v té homeopatii se probíral lék na deprese. Já ho nebudu jmenovat. Teď to, co řeknu, tak prosím vás, já jsem si tady připravil, tak jak je v těch reklamách, jo? Ukážu na kameru. Toto prosím nikdy sami neskoušejte bez konzultace s odborníkem. Jo? Nesušte kočku v mikrovlnce a neberte homeopatika na nějaký vážnější stavy sami. No, takže my jsme probírali ten lék a já jsem to nechtěl zkusit sám, tak jsem to zkonzultoval s tím učitelem homeopatie a on říkal, jo, ty symptomy sedí, zkus to. Takže já jednoho dne, když vlastně jsem měl zase ten čepicový den, tak jsem si vzal to homeopatikum v potenci. Já nevím, já bych teď možná takovou mini anketu. Kdo víte něco o homeopatii tady? Ježišmarja, no, to je dobrý. Takže vzal jsem si ten lék v potenci 30C. A teď se stalo něco zajímavého. Během 2-3 minut to odešlo a vlastně zmizelo ten pocit té deprese, ta tmavá deka, ten mrak, zmizel. Opravdu během 3 minut. Já dokonce jsem si začal zpívat, což nebývá zvykem u mě. A ten stav toho, řekněme, obnoveného zdraví, nebo jakkoliv to nazveme, trval měsíc po té jedné dávce těch kuliček v ceně zhruba 4 koruny. Po měsíci se to vrátilo, vzal jsem zase 30, po měsíci se to zase vrátilo i řekl jsem si, půjdeme do vyšších dávek. Vzal jsem 200. Efekt 200 mi vydržel skoro půl roku, a po půl roce jsem vzal 1000, 1M, efekt 1000 vydržel rok. A
pak ještě to mělo nějaký dohry, ale to už není důležité. Prostě od té doby vlastně nedám na tu homeopatii dopustit a teprve to byl ten impuls, abych se tím vážně začal zabývat. Ale ne tak, že bych opustil medicínu. Já pořád jsem cévař na 80%, dělám angiologii a jako koníčka jeden den v týdnu dělám tu homeopatii. Čili já to doplňuju přesně tak, jako ten kolega tu čínskou medicínu doplňuju. Medicína by měla být, jak jsem říkal, ars medicí, čili věda a umění. A ta homeopatie si myslím, že je umění a věda. Ale je to energie, je to stejná energie, jako je tady tato. Je to stejná energie, jako v loni. Tady byla fotka Bruno Gröninga. Kdo máte zkušenosti s Brunem, tak asi víte, že to je velmi silná energie. A v podstatě tím... My jsme se totiž včera s Igorem bavili a manželka říkala, ty tam nemáš fotku Bruno Gröninga. A Igor říkal, do téhle kompozice letošní se mi Bruno nehodí, on má moc přísný výraz. No, ale já jsem tě tím nechtěl jakoby donutit k tomu ho tady donést. Ona to totiž nebyla pouze Alenka. Bylo vás víc, takže tady je Bruno. Velký německý léčitel, ale pokračuj dobře. No, já už se blížím v podstatě... Ne, neblíž se v podstatě, je to úžasný. Ke konci? Ne! Ne! Čili takhle nějak vlastně jsem dospěl do toho, řekněme, prozření. A pak se začaly dít v mém životě zajímavé věci, které jsem dřív vůbec neregistroval. Například, když přijdeme s manželkou do kostela, ona to měla zřejmě vždycky, nebo mnohem delší dobu než já. Přijdeme v nějakém městě, jsme na dovolené a jdeme se podívat do kostela. A je zajímavé, oba máme stejné pocity. V některých kostelích vnímáme pozitivní energii, ale v některých vysloveně negativní a musíme jít pryč. Tam odsaď. To kdysi, jako ten vědecký lékař, jako ten pouze angiolog, to kdyby mi někdo řekl, tak ho pošlu do háje, že je to nesmysl. Není to nesmysl. Prostě to vnímání energií je jednou z věcí, která asi patří k tomu přerodu, k tomu prozření. Nebo, a to já bych možná nechal až jako otázku na vás, protože když nebudete mít otázky vy na mě, tak mám otázku já na vás připravenou. Já se teď s dovolením podívám do svého taháku, jestli tam ještě něco mám, co jsem chtěl zmínit. No už, Igore, už jenom opravdu ten závěr, to poučení, který z toho vyplývá, nebo ještě ne, ještě před závěrem jednu věc, tak jak je ta Gaussova křivka u lékařů, tak je i u pacientů, pozor na to. Vy tady všichni jste už za vodou, vy už jste pacienti, kteří prozřeli, nebo potenciální pacienti, ať vám nepřivolávám nějaké choroby, kteří prozřeli. A zase jsou pacienti, kteří přijdou do ambulance a nechtějí to. Oni chtějí tabletku a hotovo. Tak jak ta vědecká medicína vlastně dělá z člověka nějakého biorobota. Však v dnešní době se razí pojem kyborgizace člověka. To znamená pomocí různých vylepšení a implantátů udělat z lidí bioroboty. Takže někteří lidi nechtějí. Někteří chtějí, ale nevědí. A tady mám krásný příklad z praxe, jak stačí tohleto, aby člověk prozřel. Přišla ke mně paní a
Ke mně přišla jako s bolestmi, nohou, měla křečový žíly. A když jsem odebíral anamnézu, tak říkala, no mně se rozjelo astma, mně se rozjela štítná žláza a dostala jsem rakovinu prsu. A teď já jsem zjišťoval odkdy, tak odkdy astma. Ona říkala, no od března. Dobře, odkdy se vám rozjela štítná žláza? A ona říká, počkejte, no to bylo taky od března. Odkdy se vám rozjela rakovina? Přemýšlela, říkala, to je divné, to bylo taky od března. Takže následovala logická otázka, stalo se ve vašem životě v březnu něco zásadního? A ona říkala, umřel mi otec. Teď se zarazila a říkala, vy myslíte, že? Jsem říkal, jo, myslím. A v jejich očích bylo vidět to poznání, že opravdu stačila vteřinka a ona věděla, co je příčinou všech jejich neduhů a mohla se podle toho pak zařídit. Ale ne každý to tak má, protože jeden ze známých psychosomatických lékařů a tuším, že to byl pan doktor Poněšický, který pracoval i v Německu na klinice, ale nejsem si tím úplně jist, vlastně zjistil, že aby vůbec člověk byl ochoten akceptovat to, že jeho potíže jsou psychosomatické, tak průměrně to trvá 5-7 let. Takže to, že ta paní to poznala v mžiku, to byl malý zázrak. Čili mnoha lidem trvá řadu let, než vlastně, tak jako ti lékaři, než prozřou, než se dostanou na tu druhou stranu toho přemýšlení. A já bych měl, vracím se k tomu závěru, měl bych na vás prosbu, protože spousta lidí si stěžuje na své lékaře. Mějte soucit se svým lékařem, protože on možná je zrovna někde v tom stádiu, kdy se blíží to jeho prozření, ten přerod, a ještě o tom neví. A včera mě napadlo, jak to můžete zjistit. Protože já to zjišťuju u pacientů tak, když mi přijde pacient a já okamžitě, nebo u některých okamžitě poznám, že jeho potíže jsou psychosomatické, tak se ho zeptám, jemně ho neťuknu. Prosím vás, jaký je váš postoj k alternativní medicíně, k přírodní medicíně. A teď vidíte tři typy reakcí. Ne, odmítavá, tak tam vím, že nemá smysl tlačit na pilu. Pak je taková reakce, no ano, já nesnáším lék, já chci pomoct nějak přírodní cestou, tam vidím, že šance je veliká. A ten třetí přístup je neutrální, jako nemám nic proti přírodní medicíně, ale potřeboval bych o tom něco blíže vysvětlit. Takže tam se taky s tím člověkem dá pracovat. A stejně tak vy můžete otestovat svého lékaře a zeptat se, pane doktore, jak se díváte na psychosomatiku? Nezačínejte hned s přírodní medicínou nebo s energetickou medicínou. Jak se díváte na psychosomatiku? Lékař, který v dnešní době popře psychosomatiku, protože pozor, psychosomatika už je atestační obor, z toho už se dělá atestace. Takže lékař, který v dnešní době popře psychosomatiku, tak jako ten zmíněný v roce 2015, no tak ten je zatím nepřeroditelný a doporučuji teda buď se s tím smířit, anebo změnit lékaře. Lékař, který řekne, že psychosomatiku bere, používá, tak pak můžete dát další otázku, jaký je jeho vztah k alternativním metodám nebo ke komplementární medicíně, jak se má správně říkat, to znamená homeopatie, bylinky, čínská medicína, ajurveda, tam patří hlavně tyhle ty čtyři. A když uvidíte na jeho tváři prostě úsměv anebo v pohledu, jakože ano, že to bere, tak víte, že jste u lékaře, který už částečně nebo úplně dospěl ke svému přerodu. A to je konec. Děkuji vám za pozornost.
A teď prosím, já se teď zeptám režii, protože samozřejmě můžete se ptát na cokoliv, buď z homeopatie, nebo z toho, o čem jsem mluvil. A chci se zeptat, Rejžo, o otázky o covidu a o cévách, dáme sem, nebo se to sem nehodí? Já bych skoro řekl, že možná ani ne, ale kdyby... Děkuju. Já když jsem, přátelé, dělal asistenta režie Antonínu Moskalikovi na celém seriálu Panoptikum města Pražského, ještě před studiem FAMU, tak v hostivarských ateliérech vždycky přišel rekvizitář nebo kostymérka, říkal, vybereme tohle, co říkáte, Rejžo? Říkal, a Moskalik, on byl samonasírací a říkal, neříkejte mi Rejžo, já nerejžuju. To je pro mě tak silná vzpomínka, to byla velice silná osobnost, pan režisér Antonín Moskalik. A jsem rád, že jsem ho zažil. Bratře, děkuju za skvělý povídání. Já si myslím, že my tady nemáme nějaké hranice, co můžeme, nemůžeme. My tady máme volný mikrofon pro lidi, já ho podám. A využijte, Vláďovi, od přítomnosti, otevřenosti na to, co cítíte. Souhlasíte? No, teď říkáte ano, tak jsem zvědavý na ty otázky. Děkuju. Já se omlouvám za toho rejžu, tím ne, jsem si to značně teda pohnojil tady, na gošárně. Nebo ty jsi ještě teda něco chtěl říct k tomu covidu? Ne, ne, jenom pokud by nebyl žádný dotaz, já jsem to, a je tam dotaz, tamhle vzadu, ano. Tak jestli se zopakuji. Dotaz zněl, jaký je současný stav homeopatie u nás? To je výborná otázka. Abych poctivě odpověděl, potřeboval bych další hodinu. Homeopatie je šedá zóna. Lékaři by chtěli, aby homeopatii, ti lékaři, kteří studovali lékařskou homeopatii, klinickou, ti by chtěli, aby homeopatii mohli dělat jenom lékaři. Nelékaři homeopati by chtěli, aby ji mohli dělat všichni. Obě ty skupiny mají, mají proto určité jakoby argumenty. Takže homeopatie se provozuje, dělají lékaři i nelékaři. Jsou různé směry homeopatické. Já sám jsem si homeopatii rozdělil na 4 různé směry, to tady nebudu probírat. Ale odpověď na vaši otázku je taková, že homeopatie se provozuje v České republice méně, než bych si třeba přál. A pozor na jednu věc, to tady musím zmínit. Dobře, že jste to nakousla, protože já tady mám ještě jeden výkres. Ano. Já jim neříkám fakt čekři, ale fakt čekisti. Čekisti to byli takoví ti tajní policajti ve starém Rusku. Oni tvrdí, že homeopatie je šarlatánství. I mě jeden z nich označil za šarlatána. K tomu bych jenom řekl 4 argumenty pro homeopatii. Homeopatie je součástí programu Světové zdravotnické organizace, kdy tyhle ty metody by se měly implementovat do medicíny. To je jedna věc. Druhá věc. Ve Švýcarsku před pár lety proběhl výzkum, ta zpráva z toho výzkumu má 300 stran, a na základě tohoto výzkumu Švýcaři přijali homeopatii jako relevantní léčebnou metodu a dokonce je částečně hrazená pojišťovnami. Za třetí, existuje technická norma,
Dřív to bylo ČSN, Česká státní norma, nebo Československá, teď je to technická norma. Tak jako existuje na beton, na roury, na cokoliv, tak existuje technická norma na homeopatii, platná v celé Evropské unii. A za čtvrté, homeopatika jsou v České republice registrována jako léčiva a řada z nich je dokonce na lékařský předpis. Takže v podstatě, kdyby homeopatie byla šarlatánství, tak to znamená, že Státní ústav pro kontrolu léčiv je sbírka šarlatánů, Evropská unie, že jsou šarlatáni, Švýcarsko, že jsou šarlatáni a Světová zdravotnická organizace, že jsou šarlatáni. Tady jenom ukazuju tu absurditu, kdy nějaký člověk, který nemá to příslušné vzdělání a nemá ty vědomosti, jenom takhle onálepkuje homeopaty, že jsou to šarlatáni. Ale to jsem trošku odbočil od vaší otázky. Nevím, jestli vám to takhle stačí. Děkuju. Ano, prosím. Já bych se vás ráda zeptala, jestli se zajímáte i o jiné alternativní směry. Jako zopakuj, prosím. Medicína, ano. Dální léčení, co já vím, co všechno vidím, jestli vás to zajímá. Ano, jestli se zajímám o jiné léčebné směry tady z této oblasti, což o to zájem by byl, ale není čas a síla. Aby člověk vystudoval třeba čínskou medicínu tak, jak já si představuju, tak to je těžší studium než studium medicíny. Jo, takže to jsem jaksi nějaké základní povědomí o tom mám. My se doplňujeme s manželkou, jo? Takže manželka třeba zase má povědomí o Bachových esencích, o Schisslerových solích, dělala co? Reflexní masáže, že? A ještě jiné věci. A já spíš tu homeopatii, ale zajímám se o více, jenom aktivně dělám jenom toto. Ano, prosím. Když se ptala, máte nějakou zkušenost s autopatií a pokud ano, tak to srovnání s homeopatií, jak by tam? Ano, byl dotaz, jestli mám zkušenost s autopatií a jak bych to porovnal k homeopatii. Homeopatie je léčba podobné podobným. To znamená, obraz nějakých symptomů je současně obrazem určitého léku a ten se podá, ale nikdy se to neshoduje stoprocentně. Autopatie je léčba, kdy se použijí vlastní tekutiny toho člověka, které se naředí a přelévají se po čakře, říkám to správně, protože manželka studovala i autopatii, tak to ví jistě lépe. Takže to je stejné stejným. Já bych to nazval, že to je stejné stejným. Vím o lidech, kteří se pomocí autopatie vyléčili, vím o lidech, kterým to nepomohlo vůbec, a můj osobní názor je, že je-li v tom člověku nějaká škodlivina, ať je to toxín, bacil nebo virus, a on použije autopatii, tak má větší šanci a z té homeopatie bych to třeba přirovnal k nozodám. Nozody jsou homeopatika vyrobené z určitého viru nebo bakterie. Příklad, kdo nám to říkal o tom oparu teď někdy? Ano, ano. Naše známá vlastně má často opary a když se jí ten opar vyhodí, použije nozodu z viru herpes simplex a ten opar prostě zmizí. Jo? Takže to je léčba stejné stejným. Podobně je můj názor na tu autopatii, že je to něco jiného než homeopatie. Jo, já jsem teď nevěděl, kde jste byl. Ještě nějaký dotaz? Igore, máme čas ještě? Máme. Já myslím, já to pokládám za velice zajímavý, takže... Máme 2 minuty. Kdo to řekl? Chronos. Řekl to Chronos. Kairos hlásí, že je nahlášeno 15 minut... Výborně. Rezervy časové v kuchyni. Takže pokud nemáte dotaz už vy... Má, pan, ano.
Musím brát léky, když něco nemám. Když ostatní lidi to mají. Ta otázka není srozumitelná. Zkuste to upřesnit. Nemám štítnou žlázu. Jasně. Kratičce to. Doktor, ano. Ano. Pán se ptá na to, jestli musí brát léky na štítnou žlázu, když nemá štítnou žlázu. Tak tady, prosím, tady bych určitě řekl, že ano. Protože ty hormony prostě je třeba substituovat jiným způsobem. Jo? Bez těch hormonů štítné žlázy by to nebylo dobrý. Takže to je třeba případ, kdy určitě léky ano. Ano. Dá se homeopatii léčit záchvaty migrén? Ano. Paní se ptala, jestli se dají léčit záchvaty migrén. Ano, dají. Dají. Dobře. Ta tvoje otázka. Moje. A teď je moje otázka na Igora, případně na vás. Jsou to dvě příhody, které byly zvláštní. Příhoda první. Ano. Přesně tak, ano, to je ono. První příhoda. Jel jsem autem po čtyřproudovce kolem Novýho Jičína a jel jsem asi stovkou, tam je 90, jel jsem stovkou a zleva vběhly do cesty dvě srny. A teď došlo k tomu, že došlo k naprostému zpomalení času. Já jsem si vědom a pamatuju si to naprosto přesně, že jsem se otočil, ta srna stála, ta jedna z nich, stála asi metr od toho levého předního okýnka, dívala se na mě a teď já jsem se snažil pantomimicky naznačit, nechoď dál, nebo tě přejedu. A v jejich očích jsem viděl jeď. A to ve 100-kilometrové rychlosti prostě nemohlo proběhnout, jo? Ale proběhlo to. Ten čas se záhadným způsobem zpomalil a když jsme si toto vyříkali z očí do očí, tak jsem už zase tou původní rychlostí jel dál. No a ona vběhla do cesty tomu řidiči za mnou a on ji srazil. Tu jednu z těch dvou. Já jsem nevěděl, co si o tom mám myslet. Později jsem pochopil, že to byl nějaký signál, signál tohoto druhu. Nicméně, tam součástí té otázky budou tři podotázky, nebo dvě, jo? No a pak nastala druhá příhoda, kdy byli u nás na návštěvě moji rodiče, seděli jsme v obýváku a teď vlastně někdo šel do koupelny, pustil teplou vodu a z vodovodního kohoutku šla pára, horká pára. Zkusili jsme ve sprše, ze sprchy šla horká pára. Tak jsem šel do sklepa, tam máme kotel na ohřívání vody. Takhle jsem se sklonil, protože blbě vidím, sklonil jsem se k tomu teploměru a vidím tam 90 stupňů. A teď zase zpomalení času a věděl jsem, že musím pryč. Něco mi řeklo uteč. A teď já jsem se snažil utéct a ono to nešlo. Já jsem sám sebe viděl, jako ve zpomaleném filmu, jak se snažím utíkat a teď sám na sebe jsem byl naštvaný, jako proč to nejde rychleji. A když jsem si to pak opakoval, jak to asi proběhlo ve skutečnosti, tak to byl prostě jeden skok, druhý skok, třetí skok za roh, za dveře, čili to musela být vteřina. A když jsem udělal ten třetí skok, tak to bouchlo. No a jak to bouchlo, tak to už jsem byl na prvním schodu,
A najednou ten čas přestal být zpomalený a už jsem do těch schodů vyběhl normálně. Pak jsem se na ten kotel šel podívat a vlastně bouchlo to přesně v místech, kde bych měl tu hlavu. Čili já to beru tak, že ta první příhoda s tou srnkou byla sdělení. Něco je tady, jsem tady. No a ta druhá příhoda potom vlastně mi zachránila asi život. Můj dotaz je, jestli se s něčím podobným setkal, s takovým pocitem nebo prožitkem neuvěřitelně zpomaleného času, nebo někdo z vás potom. A ty podotázky jsou, já děkuju, že jsem nehovaroval v tom prvním případě, nesrazil tu srnku. No jo, ale proč teda ta srnka nebyla ušetřena a proč nebyl zachráněn předtím ten druhý řidič, který jel za mnou? Děkuju. No, na tu druhou věc, tam se neodvážím, jak si prostě, to bych spekuloval. Mně se něco takového nestalo, ale vím, že jsou takové případy popisovány. Vyprávěl mi to člověk, který havaroval a on zpomalil se čas, zastavil a dokonce jsou popisovány případy, kdy tam je viditelný anděl, který jakoby pomůže, zasáhne. Ale dovolte mé umělecké duši, aby vám nabídla výklad té, já půjdu takhle nahoru vedle, kvůli záběru jsem si uvědomil, réža, rýžuje. Přátelé, dovolte mi poněkud takový emotivní výklad a nabídku toho prvého případu. Ta láň, ta srna, ona se obětovala. Ona vlastně nabídla ten svůj život, aby tohle mohlo zaznít, aby ve tvém životě se tohle objevilo a v tuto chvíli vlastně ten její život je prolongován do 120, 130 lidí v tomto sále a do 10 tisíc, možná 50 tisíc zhlédnutí na YouTube. A v tu chvíli vidíme to mistrovství toho kosmu. Takové příběhy popisuje Buddha, Jataky, příběhy z minulých životů Budhy, kdy on komunikoval se zvířaty, někdy se obětoval ve prospěch hladové šelmy matky, aby nakrmila jeho masem své umírající zvířata. Takže skutečně to prvé mnou silně pohnulo, druhé taky, díky tomu seš tady možná. Ale to prvé mě napadá, že někdy z té zvířecí říše, tam může být, zase jo, básník ve mně řekne, byl jsi královský lovčí, který vyprostil srnu či srnečka v minulých životech z pasti, zachránil si další život a ona dostala za úkol, aby nám dala tenhle příklad. Tak to je moje nabídka na tuhle situaci. Děkuji. Pakliže není... Já bych to ještě možná doplnila s tou srnkou. Nahlas. Abyste to neměl vy v té karmě nebo v tom zážitku jako negativní zážitek, tak ona na vás mrkla. Mm-hmm. To znamená, vy ten zážitek máte, ale není pro vás negativní, protože jste ji neublížil. A nevíte příběh toho dalšího řidiče, co tam vlastně mohlo být a proč on vlastně měl tenhle zážitek s tou negativní zkušeností usmrcení srnky. Děkuji. Ano, já jsem si to taky tak... Jestli ještě můžu, ano. Já mám různé takové zážitky z vlastního života, kdy jsou naprosto nepochopitelné logikou, já inženýr prostě, a když mě někdy takové zážitky přijdou, tak jsou neskutečné, kdy vlastně vnímáte třeba mimino a mluví s váma,
a víte přesně jasně, co vám říká a jak se máte prostě zachovat dál. Nebo po stříbrné nitce, tenoučké, se spouští hlas, který vám jasně říká a vede vás, co máte udělat, kam máte jít. Není na to logické vysvětlení, ale jenom pocitové. Jo? A kdybych začala o tom mluvit, tak mluvím fakt dlouho, ale tyhle ty věci se prostě dějí a dějí se lidi, kteří jsou otevření a umí je vlastně vidět, tak je mají. A je spousta lidí, kterým se to taky děje, ale protože je nevnímají, tak zavřou zatím vrátka a jedou dál, že je bez toho. To je celý. Ano, ano. Děkuju moc. Takže já už to nebudu natahovat, je to těch zrovna 10 až 15 minut, jak je domluveno v kuchyni. A já vám ještě jednou moc děkuju a přeju všem dobrou chuť. A ještě Igor, jsi? Ne. Takže děkuju a přeju dobrou chuť. Velké poděkování. A věřím, že třeba zase někdy popovídáme tady. Přátelé, děkuju za dopolední program a v takovém jako klidném rozpoložení se těším na pokračování po obědě. Nevím, jestli už dorazila Markéta Vostrá, jestli už tady je. Dorazí. Přátelé, já vám přeju dobrou chuť.